Jedeme živě. A když tak můžete pozdravit do videa. Ahoj YouTube. Ahoj YouTube, to bylo pěkně debilní. Počkej, nestává. Ale na chodníku. Tohle je náš nácek pěšáček. Jo. Který má samopál. Vy jste vykryté. Mapu, vole, která mi stála... Ne, ten druhý žít, tamhle, vole, jdeme za ním. Já jsem se to ztratil, ale to jsem poprvé. Vole, tak klikni na mapu, vole. Já jsem si koupil oby. Počkej na nás fotičku. Do prdele jsme lety, tak brzy. A tady máme druhýho žida. Jo. A tady máme hezky naši pěchotu. Máme stejný ksichty, co? Jo. Ale... On má, co to máš za pušku, ty vole? Pušku, vole. Tak jdeme. Kurva, to jsou nálety. No. Já nevím, ale bojím se toho. Takže pokud mi to půjde, tak půjdou pilotům. Za Hitlera. Počkej, ale... Ne, vole, za Hitlera ne, vole, chceš dostat dislike, vole. Hej, Hydra, jedem. Hydra. Já jdu za Vojtíškem. Vojtaj, co pitá s tou mapou, ne, úplně. Čuva to já, vole. Vojta je úplně tamhle vzadu. A jo, to ty. Jak se pitá s tou mapou, lol. No víte, ne, když smáčknete mapu a zmáčknete pravý tlačítko myši, tak se vám jakoby přiblíží. Jo, vím. Vidíte dokonce munici a zdraví. Jo, vím. Štětky. Ano, štětky. Hej, Vojto, jsem měl pozadu. Tancuj, tancuj, vykrutaj. Takhle se to jedá. Já mám automatika. Ale nechtěli... Nechtěli byste jít tam? Tam je les, tamhle. Tam bychom se zabili v lese, ale tamhle za tím kostelem je cesta přes most. Jo, jdem. Vole, to mě znervozňuje, vole. já jdu proto tam. Jakože... Jenom pro bohatý sráči, já jedu. No, počkej, ne, to je pro chudý, pro bohatý je tady auto. Jedem. Taká stěra. Jak si bere to auto. Taká stěra. Hej, Gedrek. Ty hajzle, já zapnu turbo, vole, v nohách. Hej, to nás docela vyrechtil nedělá. Ale máme tu tank, vole. Ale kam jedeš jako Vojto? Vojto, máš jet s náma? B4, vole. A kurva. Počkej, kde jste, vole? B4. B4, my nechcem do lesa, vole, sbírat ladí, že vole. A ty vole! Ty pičo! Ní, kurva. Jsem to nestihl. Ty tady vidím letadlo, vole, jak lítá kolem mě, je úplně rozflak. Ty krávo. Hoši vás tu je, vole. Víte, že tam jeden náš tank sundal jejich letadlo? Jo. A na B4, vole, tam je 3 prdele. Jo, tam jedu autem, vole. No, tak hlavně nezapomeň vystoupit, vole, než dostaneš jednu kulku mezi oči. Hej, Kubo, nevez tam. Je jich tam asi 20. Jo, teď já tam... Ty vole! Do piči! U kostela! Co to je? Jsou u kostela. Ty vole, oni se tam modlí. Ty pičo! Ty zmrda, vole! Ej, dovolím granát. On se mnou zabil, to je idiot. Ty vole, tady někdo nechal kolo. Víte co, já jdu pilotovat, vole, seru na vás. Zkusíme štěstí, třeba to někoho trefí. Ty vole, ty letadla mě serou, vole. Nebo já se o ně postarám. Když je nemůžeš zničit, musíš se k ním přidat, vole. No mě jenom znervozňují, jak to lítá, vole, kolem mý hlavy, vole. Vole, Rusáci zasraný, vole. Vole, jsem vole v jednom těch baráků. Jo. Kurva, vole, já s tou myším, vole. Jen to hodím do... Vojto, děk by ti tady ukrál auto. Buzerán, vole! Je to sem! Už odjel. Já mám sniperku. Já jdu sniperovat. Tak to můžeš krát. To prdele! Co je? On to zabije. Co udělal? Kamikadze. Spadl z letadla.
Kdyby to bylo na tank, tak to pochopím, ty vole, ale tak... Vojto budí poskytovat podpůrnou palbu z věže. Ty vole, tady je náš znak, ty vole. Jako hákovej? Ne, takovej ten orel. Jestli víš. Jo. Neber mě, vole. Pojčo. Vole, a jde píče, mal. Přesně hulí, vole. Ale to bylo BF-109. To byla naše. Ty vole. Já nevím, já teda nekoukám, já spíš jenom jdu, vole, a vám, že se nic neděje. Jak koukám a nikde žádný dostánce. Jdeme ještě vejš. Ty vole, tam je ruská svině, vole. Do piči! Já se holek. To jsem chcípnu poprvý, vole. Buzera. Vole, co si tu vole dovoluješ, vole, já se hned spavnu a ty hned střílíš? Jo, to vesnicí jít sám, to je fakt... Jo, sestřelil jsem leto. Máš mesi šprtá. BF-109. Sledej to. Jo, dobrý. Ale když to tak vezmeš, ty když jsi ten pilot, tak ty jsi jako rovnou ve vzduchu, nebo musíš to letadlo? Jasně. Ale můžeš i normálně se vysadit. Že dostaneš padák. Jo. Už zase letí, va. Ty vole, kde je ten čurák? Ty vole. Ty vole. Hej, Kuba proletěl okolo. Jo. Tak jestli půjdete na nějaký pole, tak já přímo přistanu. A na který pole? Já jdu Vojtovi. vidím Jste na nějakou rovinu, prostě kde nejsou stromy, abych tam mohl přistat. Ale tamhle vidím teď 3 německý letadla jedou po jednom. A jo? Takovej gangbang. Taková přesila, vole. Není přisila, to je vyrovnaný. On má Jo. papíry a my ne. Jak ho tam kropí. Ty vole, oni jdou 3 do 1, tak to jo, no. Počkej, já jdu za tebou, Vojto, budu se koukat. Ty píč. No, už padá, vole. Už jak to To je vy? vyrovnaný, vole. Ty vole, to jsou čuráci. Ale tak je tady někde tank nebo něco? Počkej, který? A letí zase domů, vole, hotovo. Počkej, který je Kuba? Já nevím. Hej, Kuba taky by si mohl proletět nad hlavou nám. No, ale to jo, ale tak kde jste? Nad kostelem? Ne, u mostu. A Jo, u postu. A1, když tak. Nebo jak to je? Aha, tak u tohohle mostu teda ne, no. Já tam budu takhle na... Tady, čus. Čau. Ale tak já přistanu tady, když Jo. přejdete ten most. Počkej na mě, Vojto. Jedem. Hej! Jedem. Do prdele něco. Jsem na zemi, no. On mě zabil. On mě zabil. To mi odsaď. Aha, tak to já letím pryč, čus, vole. On je odstřelovat jak čau. Sede na nás, vole. Vidím cíl, vole, musím ho sestřelit. Hej, nás jdou 3 na 1, vole. Ne, 4 hochu. A dokonce, já taky po něho střílím. Ty vole, tolik let. Taky gangbang úplně. Už se kouří. Už je dole, už vybouch. Ty vole, oni jdou 4 do 1 a najednou vidím kouří, vole. No, já si budu muset opravit leto. Jak si ho opravuješ, musíš přistát? No, musím přistát a opravit ho ručně, no. Že jsem si nechal klíč ještě z toho tankisty. Ty vole, jsou tam i větší letadla než tady te? Jo, pak je to výsadkový a to má 2 vrtule, takový obrovský Boeing, nebo ne Boeing, ale To je zmrt, vole. je výsadkový letadlo, no. Tady nám jezdí, vole, jeden Maserant, vole. Něco jako bombardér to vypadá. To by chtěl nějaký Hitlerový stíhačky, vole. Ale když mě zabijou, tak normálně půjdu do boje s váma, takže. Zabrali nám kostel. Tak to vůbec, vole, kostel je můj, jedu. Musí se trefit ty kriple, víš? Au, tak to bolelo, ty vole.
Aha, on se trefil.